Vážení členové kongresu, mám tu čest, že vám mohu představit papeže Františka ze Svatého stolce. Mr. Vice President. Pane viceprezidente, pane předsedo sněmovny na reprezentantů, vážení členové kongresu, drazí přátelé. I am most grateful for your invitation to address this. Velmi si vážím vašeho pozvání, abych promluvil k tomuto plenárnímu shromáždění Kongresu Země svobody a domova odvážných lidí. Chtěl bych věřit, že jeho důvodem je skutečnost, že i já jsem synem tohoto velkého kontinentu, od něhož jsme všichni tolik dostali a za který neseme společnou odpovědnost. Každý syn či dcera jisté země má poslání, osobní a sociální odpovědnost. Vaší odpovědností jakožto členů kongresu je umožňovat prostřednictvím zákonodárné činnosti, aby se tato země rozvíjela jako národ. Jste tváří jeho obyvatel, jste jejich představiteli, jste povoláni hájit a zachovávat důstojnost vašich spoluobčanů v jejich neúnavném a náročném úsilí o společné dobro, neboť to je hlavní cíl veškeré politiky. Politická komunita je natolik stabilní, nakolik se klade za cíl uspokojit společné potřeby a nakolik stimuluje rozvoj všech svých členů, zejména těch, kteří jsou zranitelnější a ohroženější. Základem zákonodárné činnosti je vždy péče o lid. K tomu jste byli vybídnuti, vyzváni a svoláni těmi, kdo vás zvolili. Vaše práce mě vede ke dvojí úvaze nad postavou Mojžíše. Na jedné straně jako patriarcha a zákonodárce izraelského národa symbolizuje potřebu národů udržovat živé vědomí jednoty prostřednictvím spravedlivých zákonů. Na straně druhé nás postava Mojžíše vede bezprostředně k Bohu, a tedy také k transcendentní důstojnosti lidské osoby. V postavě Mojžíše se nám předkládá dobrá syntéza vaší práce,
jste vybízeni k tomu, abyste prostřednictvím zákona chránili obraz a podobu vetknutou Bohem do každé lidské tváře. Dnes bych se chtěl obrátit nejen k vám, ale vaším prostřednictvím k celému národu Spojených států. Společně s jeho představiteli bych na tomto místě rád využil příležitost k navázání dialogu s mnoha tisíci mužů a žen, kteří se každý den snaží poctivě vykonávat svou každodenní práci, aby přinesli do svých domovů chléb ve zdejší, aby šetřili peníze a postupně, aby vybudovali lepší život svých rodin. Tito muži a ženy tu nejsou jen proto, aby platili daně, nýbrž aby svým vlastním tichým způsobem podporovali život společnosti. Jejich práce plodí solidaritu a vytváří organizace podávající pomocnou ruku těm, kdo ji nejvíce potřebují. Chtěl bych také navázat dialog s mnoha staršími lidmi, kteří jsou pokladníci moudrosti, stvrzené zkušeností a kteří se snaží prostřednictvím mnoha způsobů a zejména volontariátu sdílet svůj příběh a svoje názory. Vím, že mnozí z nich jsou už v důchodovém věku, ale zůstávají aktivní. Pokračují v práci, aby přinášeli této zemi užitek. Chci také vést dialog se všemi mladými lidmi, kteří se snaží uskutečňovat velké a šlechetné ideály, kteří nepodlehli mylným a falešným nabídkám a potýkají se s obtížnými situacemi, často kvůli nedozrálosti mnoha dospělých. Přál bych si vést dialog s vámi se všemi a chtěl bych tak učinit skrze historickou paměť vašeho národa. K mé návštěvě dochází v době, kdy lidé dobré vůle slaví výročí několika velkých Američanů. Navzdory složitosti dějin i lidské slabosti a bez ohledu na řadu rozporů a omezení, tito muži a ženy díky tvrdé práci a sebeoběti dokázali, a někteří za cenu života, dokázali budovat lepší budoucnost. Sformovali základní hodnoty, které navždy přetrvají v duchu amerického národa. Lidé, formovaní tímto duchem, mohou zažít mnoho krizí, napětí a konfliktů a přece vždy najdou nové síly kráčet kupředu a činit tak důstojně.
Tito mužové a ženy nám ukazují, jak vidět a interpretovat skutečnost. Ctíme-li jejich památku, tak nás má inspirovat k tomu, abychom dokonce i uprostřed konfliktů tady a teď, každý den, abychom znovu čerpali z nejhlubších kulturních rezervoárů. Chtěl bych připomenout 4 z těchto Američanů. Abrahama Lincolna, Martina Luthera Kinga, Dorothy Dayovou a Thomasa Mertona. This year marks the 150th. Na letošní rok připadá 150. výročí zavraždění prezidenta Abrahama Lincolna, strážce svobody, který neúnavně pracoval na tom, aby se tento národ s boží pomocí dočkal obrození ideje svobody, budování svobodné budoucnosti vyžaduje lásku ke společnému dobru a spolupráci v duchu subsidiarity a solidarity. S hlubokými obavami si všichni dobře uvědomujeme, jak znepokojující je sociálně politická situace v dnešním světě. Náš svět se stává stále více místem násilných konfliktů, nenávisti a brutálních zločinů, páchaných dokonce i ve jménu Boha a náboženství. Víme, že žádné náboženství není imunní k individuálním falešným představám nebo ideologickému extremismu. To znamená, že musíme být velice pokorní ke všem typům fundamentalismu, ať už náboženskému či jinému. V boji proti násilí páchanému ve jménu náboženství, ideologie nebo hospodářského systému a zároveň chránili náboženskou a intelektuální svobodu i svobody individuální, k tomu všemu je zapotřebí křehké rovnováhy. But there is another temptation. Je zde však také jiné pokušení, před nímž se obzvláště musíme mít na pozoru. Je to zjednodušující redukcionismus, který vidí pouze dobro nebo pouze zlo, či chcete-li pouze spravedlivé nebo hříšníky. Současný svět se svými otevřenými ranami, které poznamenávají mnoho našich bratří a sester, od nás vyžaduje, abychom se postavili veškerým formám polarizace, které ho rozdělují na tyto dva tábory. Víme, že pokoušíme-li se osvobodit od vnějšího nepřítele, můžeme být v pokušení posilovat nepřítele vnitřního. Napodobování nenávisti a násilí tyranů a vrahů je nejlepší cestou k tomu, jak stanout na jejich místě.
a to jako národ odmítáte. Naše odpověď musí být odpovědí naděje a uzdravení, míru a spravedlnosti. Vyžaduje se od nás odvaha a inteligence, abychom vyřešili mnoho současných geopolitických a ekonomických krizí. Důsledky nespravedlivých struktur a činů jsou dokonce i v rozvinutých zemích až příliš zjevné. Musíme si klást jako cíl navracet naději, napravovat křivdy, dodržet závazky a právě tak šířit blahobyt jednotlivců a národů. Musíme kráčet společně kupředu v novém duchu bratrství a solidarity a velkoryse spolupracovat na společném dobru. Výzvy, které před námi dnes stojí, od nás žádají, abychom obnovili ducha vzájemné spolupráce, který vykonal tolik dobrého v dějinách Spojených států. Složitost, závažnost a naléhavost těchto úkolů vyžadují, abychom se dělili o své zdroje a talenty abychom si předsevzeli, že se budeme navzájem podporovat v úctě k vzájemným odlišnostem a k různosti přesvědčení zakotvené ve svědomí. Různá náboženská vyznání v této zemi sehrála důležitou roli v budování a upevňování společnosti. Dnes, stejně jako v minulosti, je důležité, aby hlasu víry se nadále dostávalo slyšení, protože je to hlas bratrství a lásky, který se snaží vydobít z každého člověka a z každé společnosti to, co je v nich nejlepší. Takováto spolupráce je mocným nástrojem v boji za vymýcení nových globálních forem otrokářství, které vyrostly z hlubokých nespravedlností a mohou být překonány jedině prostřednictvím nové politiky a nových forem společenského konsensu. Myslím na tomto místě na politické dějiny Spojených států, kde je demokracie hluboce zakořeněná v myslích Američanů. Veškerá politická činnost musí sloužit dobru lidské osoby, podporovat ho a musí se zakládat na úctě k její důstojnosti. Jsem si vědom těžkosti, které to obnáší.
here to, I think, of the march which Martin Luther King led from Selma to Montgomery 50 years ago. Myslím na tomto místě také na pochod, který Martin Luther King před 50 lety vedl ze Selmy do Montgomery jako součást kampaně za to, aby se naplnil jeho sen o plných občanských a politických právech pro Afroameričany. Tento sen nadále inspiruje nás všechny. Jsem rád, že Amerika stále zůstává pro mnoho lidí vysněnou zemí. Mluvím k vám o tom jako syn přistěhovalců, emigrantů a svědomím toho, že mnozí z nás jsou také potomky přistěhovalců, emigrantů. Bohužel, práva těch, kdo tu byli dlouho před námi, nebyla vždy respektována. Zde, v srdci americké demokracie, bych chtěl znovu ujistit tyto rody a národy o své nejvyšší úctě a uznání. První kontakty byly často bouřlivé a násilné. Těžko však můžeme posuzovat minulost podle kritérií současnosti. Když se však na nás cizinec žijící v našem středu obrací s prosbou, nesmíme opakovat hříchy a chyby minulosti. Musíme dbát na to, abychom žili tak šlechetně a spravedlivě, jak je to možné, a vychovávali nové generace k tomu, aby se neobraceli zády ke svým bližním a všemu kolem nás. Budování národa nás vede k tomu, abychom rozpoznávali, že se neustále musíme vztahovat k druhým, odmítat nepřátelskou mentalitu, přijímat za svůj postoj vzájemné pomoci a vytrvale se snažit dávat ze sebe to nejlepší. Jsem přesvědčen, že to můžeme učinit. Náš svět stojí tváří tvář krizi uprchlíků, měřítku, které tu nebylo od druhé světové války. To před nás staví velké výzvy a mnoho těžkých rozhodnutí. Také na tomto kontinentu se tisíce lidí vydává na cestu na sever hledat větší příležitosti v naději na lepší život pro sebe a pro své blízké. Což také my nehledáme pro své děti totéž. Jejich počet nás nesmí zaskakovat. Musíme je vnímat jako lidské osoby, vidět jejich tváře,
naslouchat jim příběhům a snažit se co nejlépe odpovědět na jejich situaci, odpovídat způsobem, který je vždy lidský, spravedlivý a bratrský. Měli bychom se vyhnout dnes všudy přítomného pokušení skartovat všechno, co působí potíže. Zapamatujme si zlaté pravidlo. Co tedy chcete? Co tedy chcete, aby lidé dělali vám, to všechno i vy dělejte jim. Toto pravidlo nám jasně ukazuje směr. Jednejte s jinými se stejnou láskou a soucitem, s jakým chcete, aby se zacházelo s vámi. Snažme se zajistit druhým stejné možnosti, jaké hledáme pro sebe. Dovolme jiným, aby se rozvíjeli tak, jak sami chceme, aby se vám pomáhalo. Jedním slovem, jestliže chceme bezpečnost, dávejme bezpečnost. Chceme-li život, dávejme život. Chceme-li příležitosti, zajišťujeme příležitosti. Míra, kterou uplatňujeme vůči jiným, je mírou, kterou čas naměří nám. Zlaté pravidlo nám připomíná také naši odpovědnost za ochranu a obranu lidského života v každé etapě jeho rozvoje. Toto přesvědčení mě od počátku mé služby vedlo k tomu, abych se na různých úrovních zasazoval o zrušení trestu smrti na celém světě. Jsem přesvědčen, že je to nejlepší řešení, neboť každý život je posvátný. Každá lidská osoba je nositelem nezadatelné důstojnosti a společnost může z rehabilitace těch, kdo byli odsouzeni za zločiny, jedině těžit. Nedávno moji bratři biskupové zde ve Spojených státech opět pozvedli hlas za zrušení trestu smrti. Chtěl bych jim nejen vyjádřit podporu, ale také povzbudit všechny, kdo jsou přesvědčeni, že spravedlivý a nutný trest nikdy nesmí vylučovat rozměr naděje a rehabilitaci jako cíl.
V současné době, kdy jsou